Kuzmanučův centr výborně až na hlavu Svékala, který otevírá skóre 1-0 pro Baník. Tak střílel naprostou většinu lidí tady na Vítkovickém stadionu, zakončoval opravdu z komfortní pozice. A Daniel Svékal také oslavuje svůj první trefu v nejvyšší domácí. Řezníček, ten už je ve střelecké pozici a vyrovnává na 1-1 Jakub Řezníček. Splácí trenéru Dostálkovi, tu je samozřejmě hodně dobrá nálada. Tak ještě jednou, Řezníček dostal hodně prostoru na hranici pokutového území, Sanech nestíhal. A myslím, že trenér Vrba, ten se bude hodně zlobit. Řezníček to trefil perfektně svojí levou nohou. Laštůvka se míče nedotkl. A musíme pochválit také výbornou přihrávku Adama Fouska, který se tedy uvedl naprosto skvěle. Měla úplně dlouhého trvání, ale třeba se to ještě změní. Laštůvka musí zasahovat, ale nezabránil inkasování, tak se přeci jen Brňané dočkají. Fousek a jeho opravdu nesmírně povedený nástup na Hradec. Řezníček hlavou prodloužil balón na brněnskou jedenáctku. Fousek dostal až příliš mnoho místa, ale Laštůvka nezasáhl. 4 minuty se budou nastavovat v tomto utkání. Sanech byl krátký na svého soupeře, zasáhnout nedokázal ani Pojezný. A brankář Laštůvka, ten se může uvstekat. Tak tu máme dva hrdiny, Řezníčka a Fouska.